můžem? Časoměřiči můžem? Jo? Andor tady. No. Tak kluci, jak se vám líbí ceny? No, nejvíc ty kytičky, pane Vašku. Nevíral, víš, že jo? Pozor, a ještě je tady stavební brousítka. Jo. Byste chtěli. Co to vlastně je? Já nevím. Se neptám tebe. Jak je zasrané, jak je tam. Chcem vylít vodu z gumáku ještě. No, předtím jsem proběhl přes pole. První. A teklo mi to fakt. Trochu svižnějc. Na druhém místě Filip Snítil. První místo Lukáš Král. A tady všichni postavit. Dobří. A vystřelovadla junioři na prvním místě Matěj Hudák. Tam skanuju to
druhé místě Vítek Ressler. A první místo Jaroslav Halouska. Házedla junioři na první místě Matěj Hudák. A první místo Tomáš Horníček. Kategorie P30 junioři na třetím místě Daniel Vojtišek. Na druhém místě Radek Saligr. A na prvním místě Milan Novák. Teď to není, ale juniori jsou tady. Když se blíž ještě. Druhé místo Václav Cimburek. Kategorie A3 junioři na druhé místě Daniel Ressler. A první místo Matěj Hudák. Takhle, jak se stavil předtím, taky. Kategorie F1H na třetím místě žáci Filip Stíhlíl. Druhé místo Veronika Chaloupková. A první místo Vítek Ressler. A kategorie F1H junioři na první místě Daniel Ressler. Na zelený. Kde je ta Filipe? Kategorie F1A, na třetí místě Jan Cimburek. Druhé místo Jarda Halouska. Mistrovství republiky. Kategorie H Hudák, kategorie P30 oba Vojtíškovi, Horníček Novák Saligr, kategorie A3 Hudák Střítecký, Ressler Dan, Verunka Chaloupková a Cimburek.
Kategorie 1H, oba wrestlerovi, Král, Sníkil, Haloušková, Cimpl. A kategorie 1A, Jan Cimborek, Halouška a Vítek Rezler.